Tento dres vám určitě jasně naznačuje, co nás dneska čeká. Ano, je to vesnický fotbal. Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, jsem Vojta a dneska se opět podíváme na vaše klipy, které jste mi posílali. Jsou to samozřejmě klipy z našeho českého, slovenského vesnického fotbalu, ale někdy se tady objeví klipy ze zahraničí a vy jste vybrali právě takový jako vítězný z minulého videa. Ten poslal tady Matěj Švitorka. Bohužel se mi nedaří najít tvůj profil na Instagramu z nějakého důvodu, tak se mi prosím ozvi, protože tady na tebe čeká dres Chorvatska, který si vyhrál, protože lidé prostě hlasovali pro tenhle ten gól, což se na jednu stranu ani nedivím, přestože to je někde kávo z Jižní Ameriky, tak tahle ta šílenost si prostě jednoznačně zasloužila vítězství, tohle jsem sakra dlouho neviděl, tuhle trajektorii. A i dnes svými hlasy rozhodnete o tom, kdo si odnese dres jako další cenu. Tentokrát tady mám dres Belgie, když už bude to mistrovství Evropy, tak se držím těch reprezentačních dresů. Takže opět pište do komentářů, který klip vy považujete za nejlepší, který se ve videu objevil. Nezapomeňte dát like, byl bych moc rád, kdybyste pro dnešní vesnický fotbal dali 2000 lajků. No a my se jdeme podívat na vaše klipy. Tady máme něco z nějakého amerického fotbalu. Cože, kámo, tam se normálně rozbořila branka, WTF? Někde z nějaké jako americké střední školy bych si typnul. Ty vole, co to je, z čeho to mají, to musí být snad z plastu, to, what the fuck? To se vůbec může stát tohleto, jo. Tak to je sakra výživný klip hned na začátku. Tady máme nějaký další klip, velice zajímavý předpokládám. Je na typ sportu, takže asi jde o nějakou sakra zajímavou situaci. To je pinball, kámo, tohleto. To je to, co jsem hrával na starých XPčkách ve škole, když nešel internet. Co to sakra je? Ještě jednou, kámo, WTF, prostě s tím komentářem, jako... Bože můj, co tam se děje? WTF. Tady máme nějaký klip, který... Aha, on se schválně sekl, já jsem myslel, že ty vole, já se tady s tím hraju, zjišťuju, co se děje a oni to tam takhle v jiné lize střihli, jo, jasně. Ajaj. Tak tohle je nepříjemný, no. Já jsem byl celkem mistr blbých gólů, ale takový se mi nepovedl, no. Takový se mi nedostal nikdy. Z jiné ligy tu máme ještě něco dalšího. Tak to bylo ještě zajímavější, než jsem kurňa čekal. Já jsem si říkal, jo, klasika, to toho golvara přeletí, to skončí v bradě a on si to takhle stukne mezi nohy. Ještě to borci nějak tam vydolují a kopnou to do branky. Tak tenhle je fakt geniální, tohle je fakt krásný, to cením, tohle je perfektní zážitek. Tady máme ovšem exkluzivní hrací plochu. Jak se říká, podmínky pro oba týmy stejné, jo? Jak na tom vůbec mohli hrát, pro boha? To si vůbec neumím vysvětlit. A tam vzadu jaká pěkná zelená travička. Ježíši, ale dobrý penaltový dostřel, jako napínavý. Jeden neproměněný pokutový kopek se projeli borci. Aspoň to využili. Jako nechtěl bych být tady ten, kdo pere ty dresy tomuhle klubu. To fakt jako musí být velká šupa. Rozhodčí velice kvalitní, že uznal tohle za způsobilou hrací plochu teda. Tady bychom ovšem měli mít něco nepříjemného, nějakou zlomeninu prý ze zápasu. Ale to až teď jsem si všiml, že to má tak zlomený. Oh, to ani nebolí, jo? Kámo, to ani nebolí, jo? Fuj, ty kráso, to až teď bylo tak vidět, že to vypadá úplně strašně. Takový úplně nevinný souboj, nic prostě, jako míč je z toho odkop pravděpodobně a on jak dopadl, tak si asi přilehl ten kluči na tu ruku. Jak v klidu, jak prostě úplně v pohodě, já mám tady polámanou ruku, jako borci, mám polámanou ruku. Tady nějaká parádní volej by měla přijít a to je asi ona, no krásně, z prvé trefit k tyči. Nádhera, pěkný gol. Zápas... To je Slovan Broumov proti Červenému Kostelci a pravděpodobně nějaký gol z přímáčku, je to přeletí golmana. To přeletí golmana, ale ty chudák, ten je tak malý, že ten by tam jako fakt asi nemohl vyskočit, kdyby na tom místě stál. Chudák. Jo, podívejte se, jak je to malý borec ještě v té bráně, pravděpodobně bude o žák, jo, dorost, no asi dorost bych typnul. Jo, tam prostě, o fakt, kdyby stál i na čáře, tak to asi možná ani nemůže mít. Okej, golman až tady, okej, počkej, golman, pojď golman. Podíval se, že druhý golman je venku a poslal mu to tam, no tyjo, tak tohle bylo ale fakt dobrý. Předpokládám, že už to potom na vyrovnání nestačilo. Je to tak, ten zápas tak skončil. Každopádně brankář Jan Wild se do zápasu zapsal tady tímhletím momentem. Tak to je jako jo, tak i když nevyhraješ, tak tohle si z toho zápasu odneseš velice pozitivně, to je jasný. Tady mi někdo poslal chycenou penaltu, kterou pravděpodobně Adam, který mi to poslal, sám chytil. Penalta šla do prostřed, tady to měl poměrně jednoduché, golman, tohle byla fakt špatně kopnutá penalta, ale musíš si vybrat správné místo, takže je v pořádku.
Tady máme nějaký Ultras Chlmec, takže nějací další fans. Je to hezké, ale jenom jednu výhradu k tomu máme, jak říkám, já si prostě fakt nejsem úplně jistý, jestli je vhodné, aby děti v tomhle věku manipulovali s pyrotechnikou, jo, prostě si tím fakt nejsem jistý, protože vím, co se stalo třeba kamarádovi, slavili jsme tehdy postup do první A třídy, tím, že jenom držel tu světlici, tak z ní odkapávala nějaká prostě ta, já nevím, co to je, strašně škaredě mu to popálilo ruku, jo, a to s tím nemanipuloval nějak blbě, jo, dělal přesně to, co s tím máš dělat, jako bacha na to, ale každopádně jako takhle podle mě se má to pyro vlastně používat, jo. Ale bacha na ty světlice, fakt to umí nadělat bordel. Je teda hodně z dálky natočeno tady tohle, co tu máme, uvidíme, co z toho padne. Hráči to skvěle připraví. Oh, kámo! Tak ty jsi to urval neskutečně. Stadion je jinak mimochodem v nádherném prostředí, ale ta levá noha, přímá šibenice, tady gólman absolutně bez šance, krásný gól. Není co dodat. Tohle je základní chyba, jo, když začneš to video natáčet na výšku. Tak ono se pak stane toto, no, že jako se musím dívat takhle, ale jako pěkný pokřik, gratuluju chlapci k vítězství. No jako ta kvalita videa je teda příšerná, každopádně ten přímák byl kopnutý velmi kvalitně, já nevím proč, ale vždycky, když mi pošlete nějaký úplně nejvíc rozmlžený klip, tak je tam nějaký krásný přímý kop, cokoliv zákrok, prostě tam se dějou nejpěknější věci a proč to nemůže být nahrané na něco pořádného? Máme nějaký další moment. A střelu z dálky, no tak to jo, tak to jo, ta byla fakt krásná. Podobná, jako už jsme tu dneska jednou viděli, nádherně trefeno, nádherně, tady golman fakt bez šance, jo, to prostě když to takhle zakroutíš, tak to se může jenom proletět vzduchem. Tady zase nějaký přímý volný kop, ale to je teda jako ze sakra velké vzdálenosti. Hohohoho, jak to tam zapadlo, cože? To jak? Se nedivím, že to slaví tak mohutně, já bych si to taky takhle užíval takový moment, protože to je životní gol, tohle je fakt jako klobouček dolů. Je proti, to jako, možná to zkresluje ten záběr, ale mně to přijde, že to je jako extrémně daleko. Extrémně, ale kopl to tak dobře, že tady prostě to ani není chyba golmana, že bys dostal z takové dálky gol. Tady zase nějaká vychytaná penalta, nějací žáčci pravděpodobně, zase nepříliš dobře kopnutá, ale prostě musíš si vybrat správnou stranu, o tom to je. Je docela prší, dešti to bývá složitější pro golmany, přece jenom to klouže ten míč a má to škaredý odskok, ale tady to vůbec o odskoku, kámo, nebylo. Tady to bylo o něčem úplně jiným, tady to bylo o tom, že mu to borec zakroutil tak, že tady se mohl fakt jenom ohlédnout, podívat se za sebe a aha, já si jdu vyndat balón z brány, kámo. Ale tady někdo se ne, tady někdo na rozhodčího asi ne úplně hezky jako něco řekl, no. Jak ho zjebal ten gólman, jak tam přiletěl z brány, prostě ty si kreten. Proč se necháš vyloučit, ty blbče? 0-0 nějaká 90. minuta, nebo co to je? Neskutečná kvalita tohoto videa. Doufám, že bude neskutečně kvalitně kopnutá penalta, ale ano, ano, tak tohle vymetl šibeničku. Počkej, cože, jako oni jedou takhle, jo? Oni prostě dáš penaltu a chytáš, jo? Tak to je cool, tak pojď chytni ju. Kámo, věřím ti. Škoda. Tady tenhle zápas jsme tu podle mě už měli a ještě tu máme jeden gól z něj. Tak takováhle šajtle. Tohle byl gól ještě na 1-0 v tom utkání. Jaroslav Ondráček to takhle zakroutil. Dívej se na něj, na kluka. Jaké heci znejistit golmana. Tak tady, kámo, to nebylo o díře, ale to byl, kámo, fakt neskutečně kopnutý přímák. Ale borci se mi líbí, jak se ho snaží rozhodit. To cením, to funguje. Ale tady si fakt myslím, že to borec kopl tak dobře, že by tam asi fakt nemohl být. Ty kráso, no. Chotoviny Ultras, kámo, my máme, ježiš, já teď nechci kecet, ale podle mě Buchlovice mají družbu s Chotovinama. Jo, tak borci, doufám, že přijdete takto zafandit, až budeme mít zase nějaké výročí, protože jestli se nepletu, tak před pár lety jsme měli prostě na hřišti výročí fotbalu a Chotoviny byly jeden z týmů, co u nás hrál, tyjo. To je dost možné, že tam je družba, doufám, že se to nepletu. Cením, kluci. Tady máme nějaký pokřik z kabiny, jo. To je hezký, to je fakt pěkný. To je pěkný. My jsme tak slušné projevy neměli jako děcka ani.
Ale to je boží video. Vypadá na přímý kop z nějaké taky docela krátké vzdálenosti, tohle by mohl být pěkný gol. Škoda, že to je zase z takové vzdálenosti natočené, no, že prostě, že to není blíž. Pěkně na stranu golmana. Ohohoho, taky pěkně. Měl strašně moc času, měl strašně moc prostoru, nikdo proti. A když ti to sedne ta střela, tak co s tím golman může? Přímákama se nám tady poslední dobou roztrhl pytel. O, dobře golman, ale teď. Dobře golman. Jako nešlo to do až tak nebezpečného prostoru, bylo to poměrně jako i na jeho stranu a tak, ale pohlídal si to, důležité. Konečně tady máme nějaký zákrok, to moc nemýváme v klipech. Tohle je klip, který tady musím nechat rotovat, tohle je další moc pěkný zákrok, popsaný jako lapačka. Pěkně, pěkně, pěkně. Dobrý zákrok. Nevím, tady bohužel nevidíme, odkud ta střela jde, ale každopádně se tam golman dobře dostal. A další nějací ultras, kámo. Ty babky, jak tam sedí pod něm a úplně v klidu, borci tam valí pyro. To je vtipný, to se mi líbí, to je boží. Pěkně, kluci. Jaký přímý volný kop ještě z jiného úhlu. Jo, ale tady si myslím, že golman zachrápal. To šlo jako hodně na jeho stranu, to šlo fakt jako hodně k němu a vůbec nezareagoval. Ty vole, no tak to nazdar. Co to trefil, tomu nevěří ani spoluhráč, kámo. To si dám do smyčky tohle, to je to poslední klip videa a takovýhle skvost? Ty krávo, to byla bomba. Vidíš se to, borce k tomu nevěří ani sám, jakože, nebo ti spoluhráči jeho, podívej se, bum. Klobouček dolů, nádhera. No tímhle dnešní video zakončujeme, já doufám, že se vám vesnický fotbal líbil, pokud ano, dejte určitě palec nahoru, dejte odběr, případně pokud máte nějaký odkaz na video, které bych si měl pustit příště, můžete ho poslat hned teď dolů do komentářů, případně mě sledujte na Instagramu, kde vás vždycky o klipy žádám, zase za nějakou tu dobu si dáme další video z této série, za chviličku nám končí ty vesnické fotbaly, co budeme dělat, a vlastně bude euro, fotbal je prostě nekonečná studnice skvělých záběrů a zážitků a my si nějaký další najdeme zase příště, takže už se mějte. A ahoj.